Tenhle případ mě moc zaujal, protože si myslím, že je něčím ryze český, ale česky půvabný. Případ se stal v noci na úterý kolem 15:00 v Pětidomí v Českých Budějovicích. Na linku 156 jsme dostali oznámení od ostrahy Českých drah na dvě osoby, které poblíž školy ještě převrací kontejnery na tříděný odpad, uvedl mluvčí budějovických strážníků Václav Sub. Hlídka na místě nalezla dva výtečníky, 28letého muže a o dva roky starší ženu. Muž klečel u převráceného kontejneru, žena, která si patrně ve tmě nevšimla, že se jedná o strážníky, se jich zeptala, zdali náhodou nevědí, jak se do toho kontejneru leze, že jim to prý nejde. To už se však žena s mužem nedozvěděli. Strážníkům řekli, že si chtěli pouze přivydělat tím, že by něco z kontejneru odnesli do sběrných surovin. A teď pozor, teď přijde hlavní český argument toho muže. Dělají to všichni, tak jsme to taky zkusili. Všichni si z těch kontejnerů nosejí mobily a vůbec všechno možný, já to zkusím jednou a už je to tady. Ale zvedat to zpátky nebudu, nejsem přeci žádnej Van Damme. Citovali strážníci slova 28letého muže. Typicky český. Tak, to by bylo všechno.